Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, u dalšího komentovaného replaye a v dnešním videjku se podíváme na rebalance tutýho Yoha. Yoh dostal v tomto patchi vlastně OP spotřebáky, dostali jak OP spotřebák na přesnost, dostal super přesnost, tak rychlejší interklip. A kombinaci tady těch dvou záležitostí z toho tanku udělala dle mýho názoru, a není to ale jenom můj názor, jeden z nejlepších zásobníků na desítkách aktuálně. A to platí jak pro 3ranku, tak i pro 2ranku. Ovšem já jsem zastánce u toho Yoha 3ranky, protože a jednoduše máte DPM v této době dvouminutových bitev, jste užitečnější, když jste schopný nabít ten klip rychleji a když máte prostě víc ran v tom zásobníku. Podívám se tady na tenhle ten replay, který se mi povedlo zahrát někdy včera na streamu. Myslím si, že to byla akorát poslední bitva streamu, takže to takhle krásně vyšlo. A vidíte, jak já teda Yoha vozím. Vozím tam jedny opravy, vozím tam super přesnost a vozím tam ten interklip. Určitě se někde dozvíte, nebo někdo bude psát do komentářů, že Xero, ty jsi idiot, že vozíš jenom jedny opravy nebo něco takového. Hele, já vám jenom řeknu, dokoukejte tu bitvu a já si myslím, že pochopíte, proč je dobrý mít prostě jednoduše oboje. Já jsem se tady rozdělil na průplavu na mid, absolutně nikdo nejel na tu levou stranu, heaviny nekrosovali, kompletně celý tým jel doprava. No a já jsem tady hnedka zneužil ten svůj rychlý interklip, s tím zaplem interklipem má 3ranka 1,8 sekundy reload mezi ránama, to znamená, jste schopni se vysypat za 3,6 sekundy. A což je prostě obrovsky rychle. A grill to tady taky neměl úplně dobrý. Yoh má i dvouranku, dvouraný dělo, který má defaultně 1,7 sekundy interklip, má ty dvě rány po 450. Já si opravdu myslím, že je na toho Yoha lepší 3ranka. Za prvý máte o dost větší DPM, jste schopný prostě víc ovlivňovat ty kratinké bitvy, případně si víc nastřílet v těch kratinkých bitvách. A za druhý, vy střílíte víc, to znamená jenom prach s prostou logikou, mnohem víc utiliznete třeba tu super přesnost. Protože super přesnost trvá s tím vybavením na delší trvání 26 sekund, a to znamená, že vy stíháte nabít klip, vystřelit klip, nebo když už máte nabitý klip, tak stíháte vystřelit klip, nabít klip a ještě vystřelit další klip s tou super přesností. Což u té dvouranky úplně nemůžete, protože ta dvouranka nabíjí nějakých 20 sekund a tam jste právě odměněný jako po tom dlouhým reloadu tím kratinkým barstem. Když je vtipný, že dvouranka s tou srandou na ten interklip má interklip asi 1,2 nebo něco takový, jako fakt to je prostě puc, prostě anihilátor na desíce. A ta super přesnost je na tu dvouranku asi efektivnější než na tu tříranku, protože ta dvouranka nemá tak dobrý gunhandling a celkově to dělo je chováním horší. Ale mně se prostě líp hraje, pohodlněji hraje s tou třírankou. Takže já jsem tady stál na pozici tady na tom midu, zatím tady úplně toho moc nedělám, dal jsem si tady nějaký rány, tady jsem si dal dvě rány do stáry a dávám se okamžitě nabíjet. Vidíte, že ten reload na té 3rance je fakt směšně malej, nabíjíte nějakých 12 sekund. 12 sekund v zásobníku máte 3x310, to znamená 930 a jste právě díky tomu interklipu schopen to vysypat za 3,6 sekundy, 1,8, 1, 2 a 3. No a díky tomu, že jste schopný jakoby rychleji vysypat ten zásobník, tak o to dřív stihnete zase nabíjet. Takže vlastně ten spotřebák na ten zásobník vám ještě navyšuje DPM v podstatě. Vidíte, jak brutálně rychlej ten reload je. Tady dole byla šedá dvojka, já jsem ji klipl a v podstatě za 10 sekund jsem tady mohl zabít druhý tank, protože už jsem měl nabito. A je to strašně zábavný stroj ten Yoh. Jste schopni neskutečně ovlivňovat bitvy. Po peči, já teda trpím na to, že po peči se mi těžce nedaří. A jak se změnila ta meta, mě ta meta očividně nesedla. Nejsem schopný v podstatě s ničím zahrát kolem 4000 damage, což mě trošičku jako irituje. Nevím, jestli to je tím, že prostě ty bitvy jsou rychlý, nebo je ve hře, nebo v týmu je 5 zásobníků, buď ve vašem nebo v enemy, jedna nebo druhá strana dostane YOLO, nebo prostě to zahraju špatně. Každopádně z nějakého důvodu se mi, ale fakt přesně od peče, se mi začalo dařit třeba o několik set průměrného damage míň. Ale s Yohem se mi daří fakt jako božsky, si myslím. A byla to taky jako nejlepší bitva, kterou jsem zatím v tomto peči měl. Takže já jsem se tady pokusil dát nějaký rány do toho krana, ale bohužel jsem se dostal do hodně svízelné pozice, kdy mě začal střílet ten Type 71 z té pravé strany, který se zatím nepohnul v podstatě celou bitvu. A mně se tady povedlo bouncnout tuhletu ránu, tohle jsem měl samozřejmě štěstí, tady jsem už mohl úplně klidně umřít. Tady jsem se bál, že mě ten Type vytlačí, ten náš Type, před to enemy typa. Naštěstí jedu si to, mě tady shieldnul s jeho E3, já jsem tady přežil, no ale teďka už musím hrát velmi opatrně, protože jsem prostě na ránu. Já zapínám super přesnost, jo, zapínám i super přesnost, zapínám i indirectly, vidíte jak malinký ten kruh je, když zapnete super přesnost. V podstatě se super přesností byste měli vždycky dát 3 rány ze 3, nebo plný zásobník. A pokud ne, je to obrovský waste a opravdu bych si dával záležit s těma ránama. Já jsem přemýšlel, kde si tady najdu pozici, protože vidím, že na skóre vyhráváme o tank, ale ten Leopard tamhle vpravo pravděpodobně umře na toho typa. A já tady budu moct použít svůj zásobník, třeba na toho krana, takže dávám jednu ránu, dávám druhou ránu, pokusil jsem se o track a rolnu si. Pardon, rolnu si. Takže já si securuju svůj 3. kill, mám přesně 5600 damage. Problém je, že mají 2 typy 71, který mají pene na to mě probít, já jsem na ránu, případně cápci můžou mít hity, ten Yoh jako nemá zas tak neprůstřelný armor. A já jsem se tady jako opravdu hodně bál, a snažil jsem se tady hrát co nejvíc opatrně. Jinak vidíte, že mi dochází APčka. Což je zajímavý, protože já na tom stroji vozím hodně APček a tohle podruhý odpeče, co mi došly APčka. Takže já budu pravděpodobně po tomhle videjku ještě snižovat hity, protože mám pocit, že jsem to neudělal po té bitvě, protože to byla už poslední bitva, já jsem pak vypínal tanky. Ale jak si můžete všimnout, tak začínám trošičku trpět na počet munice. Už mám jenom poslední 2 APčka. Teď se musím dát pozor, abych si nenechal přebít jenom ty 2 APčka do toho klipu. Každý další zásobník musím nabíjet hity nebo Hčka. Tady díky super přesnosti, krásná rána. A tady já jsem se musel mrzasit, protože jsem na ránu, nechtěl jsem stát, aby měl ten typ jednoduchý mi trefit kopulku. Takže jsem se musel mrzasit, bohužel jsem kvůli tomu mysnul tu druhou ránu. Ale pořád žiju, 2500 na cinkáno, 5800 damage nastříleno. A teďka, mám tady jedno APčko a já jsem tu chybu udělal. A teďka si to uvědomím a já jsem to APčko radši vystřelil. Protože já jsem úplně čekal, že se mi stane něco podobného znova, že prostě si omylem nabiju jenom jeden náboj. Takže jsem si řekl, OK, hele, to APčko vystřelím, ať nad těma APčkama nemusím vůbec přemýšlet a teďka už teda budu střílet full heaty. Náš koncept zabil toho jednoho enemy typa a zbývá druhej, který jako takhle, náš typ kepuje, kudy asi ten type pojede, buď pojede tady vodou, nebo tady vrchem, jedno z toho jsem si myslel a on opravdu jede tady spodem, takže já zapínám rychlejší interklip a 1, 2 a 3, nádherný klip, 6662 damage a zbývá teda type na 2 rány. Náš objekt 268, Zetor. Tímhle zdravím kluky ze Zetoru, možná by bylo fajn, kdyby, když se připojíte do hry, abyste hráli. Nebyli AFK. Takže bohužel máme AFK 268 a našeho koncepta, který je na 2 rány. Tady jsem doufal, že mi ten cápek pomůže. Ten typ teďka není vůbec v dobrý pozici. On vlastně musí čumět na mě, zároveň mu jede na bok ten koncept a já jsem tady udělal chybu. Já jsem najel špatně a mně prostě nestačila deprese. Takže já jsem musel dropnout takhle dolů. Jelikož tohle byl velký krpál, tak pak už jsem sklouznul dolů. Já jsem se ještě snažil nauhlovat, ale bohužel on mě dopíná. Takže já tady tu bitvu umírám 13 damageů od 7000. což je škoda. Jako mrzelo mě to, tohle, ale tady na konci to bylo špatně zahrané, mohl jsem to zahrát mnohem víc na save. A ty dvě rány si ještě z farmy nějak tadyhle. No. Každopádně ten koncept to naštěstí vyhrál, takže, díky bohu jsem tu bitvu netrounul. Takže tohle by byl Yoh. Dle mýho rozhodně jedna z nejzajímavějších desítek, nejzábavnějších desítek, nejzábavnějších autoloaderů, aspoň pro mě v tomhletom peči. Jinak celkově si myslím, že ten rebalance patch, nejsem si úplně jistý, jestli té hře úplně jako pomohl. Ten názor, jinak tadyhle to vypadá jako, že tam mám dvouranku na tom Yohovi, nevím proč, tohle to je dvouranka, jakoby model, jinak jsem to hrál tříranku samozřejmě. Není to jenom můj názor, jak na Pink Discordu, tak na Xero Discordu se najde docela dost lidí, kteří se docela stěžují na to, že je v každém týmu 4 nebo 5 autoloaderů, že vás ty autoloadery klidně jolnou prostě i za cenu toho, že oni sami umřou, jenom aby si vás zabili. Já s tím musím bohužel sympatizovat. A ta meta se změnila extrémním způsobem. Hrajou se jiný tanky, hrajou se jinde tanky. Mám pocit, že hráči hrajou úplně random, metka jezdí na heaviny jezdí na metka, lighty campy, TDčka jsou vepředu. Bude to asi určitě o zvyku, bude to o zvyku, za prvý se opět naučit jako ty pozice, protože opravdu přijďte se podívat, jak je mě na stream, a to, jak lidi hrajou totálně random na těch mapách, to, že jezdí totálně bezmyšlenkovitě, úplně random, kam se jim zachce. Já vám říkám, že tohle se dřív nedělo. Hraju tu hru 8 let, já si myslím, že dokážu posoudit, jak něco bylo dřív a jak je to teď. A teď je to opravdu strašný, ten public je úplně strašný. Ten public je reálně fakt nehratelný. Včera jsme hráli si jedu sitem chatu, oba jsme 4000 plus VN8 hráči, oba jsme schopni mít 4000 na desítkách. My jsme měli v chatě dvou Yohů 56 winrate. Četa dvou super unikum Yohů měl 56 winrate. Den předtím jsme hráli 5-7 heaviny. Měli jsme za 25 bitev 92 winrate. Jo, ten public je tak strašně nekonzistentní. Jeden den, pak vyhráváte všechno. Vychází všechno. Druhý den hrajete třeba ještě lepší tank a máte o 40% menší winrate. Což jako by se nemělo opravdu stávat. A jsem jako docela skeptický ohledně toho reworku, ale nic s tím neuděláme, musíme se na to zvyknout, musíme se zvyknout na ty reworknutý tanky, na to, jaké lidi budou hrát, na to, jak se ta hra celkově bude hrát, a doufám, že do toho nějak postupem času proniknu trošičku víc a nebudu tak frustrovaný z toho, že mi v té hře nevychází nic, co mi vycházelo před patchem. Budu se muset trošičku adaptovat na ten patch, zatím se mi to moc nedaří. Takže tak. Dobrý, tohle by byla teda bitva a videjko s Yohem. Určitě mi můžete do komentářů napsat, co si třeba myslíte o Yohovi, nebo co je třeba pro vás nejzajímavější rebalancnutý tank, nejzajímavější rebalancnutá desítka tady potom na tom rebalance peči. Nemusíte se mnou souhlasit, ale fakt si myslím, že Yoh je jedna z nejzajímavějších, jedna z nejsilnějších desítkových autoloaderů. Mám pro vás ještě nějaký replaye, mám pro vás replay s TVPčkem, který dostalo taky velmi, velmi silný buff, a to zkrácený interklip, taky velmi zajímavá bitva, taky velmi zajímavý tank. Myslím si, že Yoh, TVPčko, možná i ta 5-7 hevina jsou takový, že možná ne úplně balancnutý úplně dobře. Ta 5-7 hevina asi jo, ale 5-7 hevina dostala velký nerf armoru. A ten Yoh je opravdu extrémně silný. TVPčko je extrémně silný. A bohužel na druhou stranu třeba PADBčko je porovnání třeba s tím Yohem opravdu jako nemoc dobrý tank. Protože vy máte 3 sekundy interklip, máte 4 rány v klipu, 3×3 sekundy, vy potřebujete 9 sekund, abyste vystřelili 1540 damage. 500 hevinou potřebujete 3,8 sekundy, abyste... Pardon, 3,6 sekundy, abyste vystřelili 1200. Jo, takže... bohužel tady ta meta, tady ten rebalance patch docela hodně zabil PADBčko. PADBčko je určitě pořád hratelný, pořád jsou bitvy, kde budete schopný ten zásobník využít. Ale pokud máte minutu a půl dlouhou bitvu, což se prostě děje v této době, tak vy si opravdu dáte třeba jeden klip a jste rádi, možná 2 klipy. Ale 2 klipy ani tak nejsou povětšinou 3000 damage. Takže PADBčko to odsralo se myslím docela dost. Ani ne tak, že ten tank byl zhoršený, ale že VGčko power creepnulo ty ostatní desítky a prostě ostatní desítkový autoloadery jsou o tolik lepší než PADBčko, že v podstatě jako není moc důvod PADBčko hrát. Ačkoliv to je furt jako velmi zábavný tank, pokud vás aspoň trošičku přiždíl. Takže tak. Takže tohle to by byl teda Yoh. Jak už jsem říkal, můžete mi do komentářů napsat, jaká je třeba pro vás nejzajímavější změna právě v tom rebalance peči na desítkách. A případně, jak se vám líbila tady ta bitva. Pokud vám líbila, budu moc krát rád za palec hore. Nezapomeňte také odebírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy. Teďka v létě přes prázdní streamů opravdu každý den, takže pokud nemáte co dělat, a jakože většina z vás má prázdniny, takže asi nemáte to úplně moc na práci, tak rozhodně smešněte ten odběr a zvoneček, ať vám neuniknou žádný další streamy. Streamu každý den a pravděpodobně, to vám nebudu tady líkovat, ještě si nejsem úplně jistý. Každopádně ve velmi dohledné době můžete čekat 10hodinový stream za 10 000 odběratelů a speciál ze Studio Tour. A merčík už se taky. Díky moc, mějte se a zatím ahoj.